Já bych se zeptal, teď bych dal slovo panu Šedinovi, který, jak mě sdělil před začátkem tohoto dnešního sezení, je tedy v Arnice kratší dobu, ale Arnika je známá jaksi svou aktivitou, jednak hlavně okolo města Praha, ale také okolo jiných, okolo alejí a měla spousta projektů. Můžete nám říct něco o tom, co vlastně Arnika dělá a můžete to akcentovat z toho hlediska, jestli vůbec máme nějakou šanci proti těm mocným, protože je to vlastně střet moci a tak trošku bez moci, jestli máme nějakou? Já vám přeju dobrý večer. Dovolte, abych se představil ještě jednou, teda já jsem Petr Šedina. Studoval jsem právnickou fakultu tady v Praze, nastoupil jsem do sdružení Arnika jako právník a vedoucí jako poradny. A abych krátce uvedl sdružení Arnika, co dělá, tak my fungujeme ve třech oblastech, a to jsou toxické látky a odpady a obrana proti tomu, ochrana přírody a již zmíněná a tady dneska probíraná účast veřejnosti. To je jeden z našich programů, kterému se věnujeme poměrně silně. Máme na to mnoho projektů. Jedna z našich nedávno prioritních kampaní byl územní plán Prahy, hlavního města Prahy. Tam se vlastně řeší teď celá nový územní plán a toho jsme se zúčastnili. Podporovali jsme několik různých občanských sdružení. A v těchto třech teda oblastech my se pohybujeme v rámci různých projektů, podpory občanské aktivity, anebo i našich aktivit. Naše prioritní kampaň nyní je Nespalujme, recyklujme, omezení spaloven jako energetického potenciálu a podpoření recyklační odpadové politiky, ale to je spíš jenom tak na okraj. Já bych se tady chtěl hlavně věnovat teda té účasti veřejnosti, té se u nás věnuje, možná jste se setkali s tím jménem, poměrně odborník na to, kolega Martin Skalský. Zabývá se hodně účastí veřejnosti a právě tím územním plánem hlavního města Prahy. Tady na dotaz pana kolegy, zdali vůbec máme šanci na boji s těmi mocnými. Tak já musím říct, že není to boj mocných a bezmoci. Aktivní veřejnost nikdy není bezmocná. U nás v České republice, co já tak můžu vnímat, je velmi důležitý problém a to je environmentální negramotnost většiny populace. A to, že lidi se nezajímají. Právě, že ta účast veřejnosti, aktivní veřejnost, to není pouze, co můžeme, co všechno nám ten stát povolí a co můžeme říct a co můžeme dělat, ale je to i otázka povinností, co musíme. Že se musíme zajímat, musíme být právě aktivní z obou dvou stran, to, co nám umožní ten zákon, ale i to, co po nás ten stát vlastně požaduje. Poměrně kvalitní funkce na to je forma občanského sdružení. Jako Arnika velmi často podporujeme různá občanská sdružení, a to většinou místní občanská sdružení, která přijdou za námi s problémem, právě jako by tady měli v Mochově, chystá se tady stavba a my se tomu chceme bránit, ale nevíme jak. A vy nám teda můžete poradit, jak se tomu máme bránit. A v tu chvíli my opravdu můžeme poradit, co, jak. Když přijdou občané, můžeme jim poradit, jak založit občanské sdružení, jak se účastnit na občanské bázi těch řízení, jak se účastnit v rámci toho založeného občanského sdružení, jak udělat petiční akci. Pomůžeme jim i s medializací, aby vlastně ta veřejnost se o tom dozvěděla, aby mohla být aktivní. Protože účast veřejnosti a aktivní veřejnost, tak ta o tom musí napřed vědět, musí se o tom nějak dozvědět. Velmi častý problém je, že samospráva a podobně oni neinformují. Když se plánuje výstavba, přijde developer, řekne, já chci stavět, zjistí si k tomu mnoho podstatných informací, má nějaký projekt, dohodne se s úřady, jak má ten projekt vypadat, aby to takzvaně prošlo, a potom přijde s návrhem. A veřejnost má potom krátkých 15 dní, pokud se o tom vůbec doví, aby se k tomu vyjádřila. A tady se dostáváme zase zpátky k té gramotnosti environmentální té veřejnosti a k té aktivitě. Ta aktivita musí být preventivní, předběžná. Nejhorší je ten stav, kdy přijdou tři občané, že za jejich dvorkem mají zítra přijet bagry a že se jim to nelíbí a že tam nechtějí, aby tam stála nějaká velká budova. To už je většinou pozdě. Jsou vydaná různá povolení
A dlouhý ten proces probíhal bez toho, aby se ho účastnil. To je ten nejdůležitější problém. Účastnit se toho od začátku. A já tady navážu na kolegyni Petru Humíčkovou od nás z fakulty. Ta právě sdělovala, že u nás v České republice máme územní plán na třech úrovních. Samozřejmě ten celorepublikový, potom krajský, těm se dostává velmi složitě, ale i na ty se dá odvolávat. I toho krajského regulačního plánu, pardon, toho územního plánu pro celý ten kraj, zásady územního rozvoje, toho se dá účastnit. Potom toho konkrétního územního plánu v té obci také. Pokud se toho občanské sdružení zúčastní, nebo pokud vznikne zástupce veřejnosti a podá kvalitní námitky, a to věcné námitky, kde se dostáváme k dalšímu problému, nestačí pouze právě to NIMBY. Mně se to tady nelíbí, já to tady nechci. A musí být opravdu věcné námitky a věcné argumenty, například dojde ke zvýšení hluku, ke zvýšení prašnosti, k něčemu. Velmi často se dá použít argument snížení finanční hodnoty vlastní nemovitosti. Pokud vám za dvorkem má vyrůst velká budova, 7-patrový panelák a mají tam být parkovací stání, tak se tím rapidně sníží finanční hodnota toho vašeho pozemku. To z vás dělá dotčeného vlastníka, můžete se bránit. Ale musíte se bránit včas, jakmile se začne projednávat územní plán, že by tam na tom pozemku mohlo někdy stát něco takového velkého, je potřeba se toho účastnit a říct, mně klesne finanční hodnota mého pozemku, zvýší se tady prašnost, zvýší se tady hlučnost. A nenechat to takzvaně proběhnout, nenechat ten územní plán, aby vzniknul, protože potom už může přijít developer a řekne, tady v územním plánu se může postavit taková a taková stavba. Je tam potom další proces, do toho je také vhodné vstupovat řízení o posouzení vlivu na životní prostředí. K tomu máme vlastní zákon číslo 100 z roku 2001, kdyby vás to někoho zajímalo hlouběji. Tam se posuzuje, zdali ta plánovaná stavba bude mít nějaký vliv na životní prostředí a jaký, jestli ano stavbu, ne stavbu, za jakých podmínek, jaký upravit tak, aby měla ten vliv na životní prostředí co nejmenší přijatelný. I do tohoto řízení je možné vstoupit, podávat k němu určité připomínky. To je řízení, kterého se účastní různé orgány a je to takové koncentrované řízení, kde každý dává svoje připomínky, svoje názory a tam může vstupovat i ta veřejnost. A znovu, ta aktivní veřejnost, když o tom ví, že toto bude probíhat, tak se toho může účastnit. Může požádat nějakého odborníka, aby zpracoval připomínky k té EIA. V tu chvíli nastupujeme na scénu znovu my, když nás někdo kontaktuje, že u nich bude probíhat tato EIA, posuzování vlivu na životní prostředí. My jsme schopní a máme odborníky, kteří mohou zpracovat tento posudek do tohoto řízení a říct tam přesně tyhle ty věcné argumenty. Nemusí to dělat ty jednotliví lidé, kteří třeba mají vlastní práci, chodí do práce, večer na to nemají čas a stejně by nevěděli a bylo by to pro ně hrozně dlouhavé. Poslední krok, to je územní řízení, řízení o povolení stavby, zdali tam ta stavba může být nebo nemůže být. To navazuje na to řízení o vlivu na životní prostředí a posledním krokem je stavební řízení. Do všech těchto řízení se dá nějak vstupovat. Ale znovu jsme u toho a to si myslím, že je nejdůležitější poznámka, že pokud vstupujeme do rozhodnutého stavebního řízení, kde je vydané stavební povolení a mají přijet bagry, tak už je pozdě. Ta účast té veřejnosti, tak aby to nebyla právě ta bezmoc, ale aby byla možnost bojovat s těmi mocnými, tak musí být preventivní a včasná. Děkuji. Já bych jenom k tomu měl takovou jednu poznámku. Třeba u toho hluku nebo u jiných takových zátěží, že třeba teď nedávno byly změkčeny ty hlukové normy. Stejně tak se to děje třeba u některých chemikálí, stejně tak se to děje u radiace. Já to na jednu stranu chápu, protože ten systém jaksi neví, co má dělat. Protože ten systém byl dotlačen stále se zhoršujícím životním prostředím do nějaké patové situace a teď se snaží v tom nějak. A to je jedna taková otázka na vás nebo poznámka. A no, možná to stačí. Tak k tomu, to je samozřejmě dlouhodobý problém, to víme, ten systém s tím se snaží nějak bojovat a tady já osobně to nemám rád, ale tady se musím přiklonit na tu stranu těch, kdo tvrdí, že tady určitou dobu na našem území ten přístup ekologicky a environmentální nebyl a lidi na to nejsou zvyklí. Tudíž ten systém je tady nastavený nějak, že úplně nerespektuje ty tendence, které jsou celosvětově uznávané. A tady si na to zvyknout za těch posledních 20 let nebylo jednoduché. Zvyká se na to pomalu. Když to porovnáme například se Švédskem, jedna z nejekologičtějších zemí Evropy,
ti s tím začali mnohem dříve než my. Měli na to podmínky, měli na to příležitosti, začali to vnímat, začali se na to soustředit. Začali tam investovat do ekologicky šetrných provozů, do vzdělávání, do environmentálního vzdělávání. A tam ten systém se rozběhnul, funguje tam. To je možná ta poznámka tady. Nemůžeme chtít to změnit i hned. Ten systém to musí nějak zažít a právě je potřeba ho aktivně podporovat. Nemůžeme chtít, aby zítra se všem rozjasnilo a došlo jim, že ano, musíme se všichni chovat environmentálně, šetrně, ekologicky a potom to bude fungovat. Ten systém tady bohužel zatím není zaběhnutý a bude to trvat dlouhodobě. Proto my nesmíme polevovat v té aktivitě a musíme podporovat tuto změnu. Nebude to změna slomová, nezlomí se to ze dne na den, protože my bychom udělali jeden krok. Je to několik, mnoho jednotlivých kroků, které vedou k tomu, aby se ten systém nastartoval, zaběhl a začal fungovat tak, jak z toho našeho hlediska má. Já bych se zeptal ještě pana Mirzáka, než potom otevřeme diskuzi. Jako chemik vím asi, nebo tuším, jaké exhalace tam jsou zásadní. Při tom paroplynovém okruhu, no paroplynovém procesu, jsou to zejména oxidy dusíku a současně vím, že ty jsou velmi snadno odstranitelné. Já nevím, jestli vás investor o tomhle tom nějakým způsobem informoval, nebo jestli o tom byla debata. A pak ještě na druhou věc, možná tady pro publikum bych chtěl zmínit, jak tam jeden ze zástupců investora říkal, že není možné pokrýt celou spotřebu obnovitelnými zdroji, tak to samozřejmě není pravda, že je cílená lež těch velkých energetických firm, protože máme spousta už pozitivních příkladů, máme třeba Burgenland, jakož to nejvýchodnější země, takzvaně nejchudší země Rakouska, spolková země s hlavním městem Giesing, ta bude během necelého roku 100% zásobovaná právě obnovitelnými zdroji energie, čili je to možné a je to především politické rozhodnutí. Ale chtěl jsem se zeptat právě na ty exhalace. Můžete, pane Jirzáku, k tomu něco říct? Co se týká těch exhalací, tak investor se vlastně s námi bavil akorát tenkrát při tom zastupitelstvu a tenkrát se vyloženě vymlouvali na to, že oni ještě nevědí přesně to zařízení, jaký tam bude, takže nám přesně nedokážou vlastně říct, co tam všechno bude. My během toho měsíce, co jsme se dověděli, tak už vlastně já nejsem vůbec žádný odborník na tyhle ty věci, takže jiní, kteří aspoň trošku měli tušení, tak něco nastudovali, takže vlastně dávali fundovaný dotazy a nedostalo se jim odpovědí. Takže tvrdili, že nic. Čili z našeho pohledu tam byly vlastně jakoby nejhorší noxy. A ještě možná k tomu grafu. Tam bylo jako hezký, že vlastně oni ukazovali, jaký má vlastně je průměr jako celorepublikových všech zdrojů. A že vlastně ta paroplynová elektrárna, takže je vlastně na 50%. Akorát zapomněli dodat, že vlastně my tam dneska nemáme nic, my jsme na nule. Takže těch 50% jejich je tam navíc. A tím, že je to komerce, tak vlastně potřebujeme to elektřinu tolik navíc. Takže vlastně opravdu to je čistě jenom komerční záležitost a je tam čistě věc investora. Je to komerční záležitost velkých firm, protože ta budoucí energetika by měla být centrální, obnovitelná, měla by být v rukou právě soukromých investorů, soukromých osob, obcí, tak jako je to třeba tady v Kněžicích, které jsou obcí za Poděbrady na hranici Středočeského a Hradeckého kraje. Tak, jak je to v Německu, kde 51% všech obnovitelných zdrojů je drženo soukromými osobami. Ale abych nepovídal, já bych dal rád slovo publiku a dotazům, jestli byste tedy měli zájem se našich přátel na cokoliv zeptat, tak prosím, povstaňte a předněte své jméno. Děkuji.